Tak, děkuji. Do diskuze se nikdo nehlásí, čili k tomuto bodu uzavírám diskuzi a na závěr už můžu jenom konstatovat, dámy a pánové, tímto jsme vyčerpali celý schválený program dnešního zasedání zastupitelstva. Nikdo už asi nemá další návrh a připomínku, neb ta doba uplynula. A mohu k tomu jenom říct, že prosím pana předsedu návrhového výboru, aby nám přednesl celkový počet usnesení. My jsme, pane předsedající, přijali celkem 7 usnesení. Děkuji. Než ukončíme, dámy a pánové, dnešní jednání, chtěl bych vás seznámit celkovou účastí na dnešním zasedání. Ze 45 členů zastupitelstva bylo v průběhu jednání přítomno 42 členů zastupitelstva, 3 omluveni, žádný neomluvil. Děkuji vám za vaši účast a konstatuji, že příští jednání zase zastupitelstva by se mělo konat zde v Kuce zahrada od 13 hodin dne 12. února tohoto roku. Zasedání zastupitelstva městské části Praha 11 bylo ukončeno podle hodin, kterých mám před sebou, v 15.25. Děkuji vám všem a přeju pěkný den.